Krásný dobrý den, přátelé! Já vás vítám u dalšího dílu mého podcastu. Dnes přijal mé pozvání mladý pražský kriminalista Petr, který je autorem Instagramového účtu Kriminalistovo. S hostem jsem dopředu probrala mé otázky a jednoznačně už teď můžu říct, že jde o stoprocentně dobrého, čestného člověka, srdceře, který je alespoň tak, jak jsem ho poznala já, člověkem na správném místě. Ahoj, Petio. Ahoj, Šáry, já ti moc krát děkuji za pozvání a zdravím všechny, kteří poslouchají tady tento podcast. Já ještě teda považuji za nutný říct, že všechno, co tu zazní, tak jsou subjektivní zkušenosti a názory mýho hosta a snaží se vám to podat, jak nejlíp může a říká to z toho, co zažil. Takže to prosím neberte jako nějaký dogma, ale prostě jako tu osobní zkušenost. A já bych teda přišla k otázkám, které jsem si na mého hosta připravila a jsou tam potom i později nějaké otázky od vás, které jste měli možnost pokládat mu na Instagramu. Takže Peťo, proč jsi vlastně rozhodl přidat se policii a jestli třeba tam vidíš nějaký vyšší smysl, anebo jestli je to třeba pro tebe nějaká zábavná, atraktivní, dobrodružná práce, co tam na tom hledáš, co tě tam nejvíc baví. Všechno, co jsi řekla, tak to naplňuje právě to, co dělám. Ta cesta byla poměrně spletitá k té práci, ale měl jsem to už nasměřované vlastně předtím od rodičů. Já jsem vyrůstal do policení rodiny, můj tatínek byl plukovníkem, takže dělal ředitele okresního útvaru, Teď se to jmenuje vlastně územní odbor a spadá to pod krajské ředitelství. Bylo to na Jižní Moravě, respektive na Jižní Moravě, konkrétně v Hodoníně. Mám o 10 let starší sestru, která je taky policistka, teď aktuálně na materské. Aby toho nebylo málo, tak maminka ještě učitelka, takže jsme byli taková rodina z kameněků. To nám, to, nám to nám všichni na vesnici tak podsouvali. Takže by se dalo říct, že jsi třeba takhle našel vzor v té rodině, nebo máš i třeba nějaký další vzor, i kdyby to měl být třeba jenom vzor z nějakého seriálu, nějaká postava? Postava úplně ne. Určitě, co mě dost pomohlo, nebo mám krásnou vzpomínku na dětství, tak když jsem sledoval četnické humoresky. To je, to je, největší srdcovka. Když se to řekne, tak mě to vždycky probudí tu nostalgii. Když jsem trávil páteční večery s babičkou a sledovali jsme četnické humoresky, takže určitě to. Ten hon za spravedlností, a chytání lumpů. Z té rodiny jsem to měl nasměrované asi z 50%, ale prakticky celé, celé dětství a mládí jsem, jsem to měl v sobě potlumené, protože já jsem se dostal na Gimpl osmiletý prakticky až do deváté třídy, do kvarty, tak jsem říkal, že budu milionář. Prostě jsem, jsem měl jasně dané, že budu milionář. Slíbil jsem našim, že jim koupím každému Hamra, velké terénní auto, což se zatím teda nesplnilo, ale třeba jednoho krásného dne se to podaří. Pak už postupem času se ve mně začala probouzet spíš ta kreativní stránka, kterou mám po mamince. To bylo konkrétně natáčení filmu a vůbec celkové fotografie, nahrávání různých věcí, psaní různých příběhů a podobně. A to právě teď promítám aktuálně do toho mého Instagramu, kde se můžu aspoň trošku realizovat tady v tom. Tak když se blížil můj konec na Gimplu, maturita, tak jsem se rozhodl, že teda půjdu na filmovku do Zlína. Venoval jsem tomu opravdu moc času, investoval jsem neskutečné peníze do, do vybavení, natáčel jsem různé filmy, ať už s mýma spolužákama, s rodinou, pořád jsem stříhal. Venoval jsem tomu opravdu velkou část mého času a života. S tím, že když jsem přišel na baťovku odevzdat materiály, tak jsem se porozledl, podíval jsem se po těch lidech, po těch umělcích, po těch bohémech a řekl jsem si, to prostě není pro mě a potvrdilo to to, že jsem se tam nedostal přímačky. Nevím ani kolikátý jsem už tehdy skončil, hlásilo se nějakých 100 lidí a brali pět na kameru. To bylo samozřejmě jednak zklamání, ale byl jsem trošku uklidněný tím, že asi bych tam fakt nezapadal mezi ti lidi, protože to byly myšlenkově fakt jako lidi, kteří, kteří mají uh, jiný pohled na svět a já jsem se na to díval přece jen z jiného úhlu. V záloze jsem měl ještě teda nějaké právnické zaměření, za které by byl nejvíc rád můj taťka, protože ten mi vždycky říkal, běž na práva a buď státním zástupcem. Já jsem ani nevěděl, co to je státní zástupce, já jsem to prostě do 18 let nevěděl, říkám OK, radíš mi, tak mě asi radíš dobře, <laughs> takže státní zástupce. Tak jsem si dal přihlášky do Brna, do Olomouce a myslím si, že i do Prahy na Karlovku, ale jak už jsem byl zklamaný z té filmovky, tak už jsem k těm přijímačkám přistupoval tak jako laxně, takže jsem si tam byl jenom očkrtnout pár políček na SCIO testech a už jsem prostě počítal s tím, že, že mě nevemou, neměl jsem tu motivaci už. No a když mi došlo už třetí rozhodnutí z té poslední školy, že mě teda nikam nepřijali, kdyby mě přijali, tak možná tady s tebou Šárko jsme spolužáci. Jo, no. Mím stejný ročník. Tak jsem začala přemýšlet, co dál. Měl jsem hodně dobrou brigádu u nás ve vesnici, kde jsem pučoval lodě na Baťově kanále. A tam se dali vidět pěkné prachy, ale byla to sezónní záležitost. A samozřejmě pro mladého kluka, který se chce nějak rozvíjet, tak to pouze jako brigáda. Takže jsem začal přemýšlet a do toho mi vstoupilo ještě to, že jsem jednoho dne jenom tak budou zdal po YouTubeku a najednou jsem, na mě vyskočilo nějaké video z policijního zákroku nebo něco. Tak jsem si pouštěl jedno, druhé, třetí, pak na mě vyskočil rozhovor s teď už emeritním plukovníkem Marešem, který vedl oddělení vražd. A já jsem si najednou řekl, tak taťka je policajt, kde je policajt a proč bych nemohl být dát? Protože vím, že k policii se může člověk dát hned po maturitě a dají se vydělávat peníze. Takže jsem se rozhodl, budu policajt. Peťo, mohl bys nám nějak popsat, jakým způsobem probíhají ty přijímací zkoušky k policii, nebo co si musel ty sám absolvovat? Po té, co jsem se opravdu pevně rozhodl, že bych to mohl zkusit u policie, začal jsem zjišťovat, jak bych, jak bych to mohl provést vůbec. A jedna otázka byla, kde nastoupím, a vzhledem k tomu, že můj tatínek měl docela vysoké postavení, tak jsem si řekl, že by bylo fajn vyšlapat si tu cestičku sám někde úplně jinde nezávisle. A přihlásil jsem se do Prahy. Jednak teda z tohohle důvodu a z druhého důvodu, že v Praze je prostě víc akce. Tady sloužila moje sestra a tam vždycky říkala akční scénky z Václavského náměstí, <laughs> ze staroměstského náměstí, kde náněli ty kapsáře, zloděje a bůh ví, jaké lumpy. Takže jsem se rozhodl, že se přihlásím do Prahy. Oznámil jsem to doma. Tam jsem chodil výsměch, kdy mi taťka i Segra řekli, ne, nechoď k policii, ne, máš, máš navíc, v vozovkách. Jsem nechápal, jako proč, proč jako mám navíc to je jako fajn. Řekli, ne, přilaž se na právnickou školu a udělej si práva a pak to bude univerzální. U té policie tam se budeš tahat s bezdomovcema, špinavcema, budeš řešit mrtvoly, budeš řešit domácí násilí, bude, bude toho na tebe fakt moc a nebudeš mít čas jako na rodinu. Říkám, ne, já to stejně chci dělat. Tak jsem se rozhodl zbalil jsem se, zbalil jsem si tašku a prvním přímým autobusem jsem odjel do Prahy se přihlásit na Sokolovskou. Předtím teda tomu předcházel rozhovor s paní personalistkou, které jsem zavolal, že se chci přihlásit, tam mi dala termín, že mám přijet, to byla otázka asi týdne, tak jsem přijel. Tam nás přivítal nějaký plukovník, řekl nám, co to obnáší, ta práce, takové ty, taková ta omáčka, kterou ale už asi každý zná, protože ví, do čeho asi jde. Takže jsme tam vyplnili papíry, museli jsme přinést rejstřík trestů, životopis, případně poslední dosažené vzdělání, což bylo v té době ještě pro mě maturitní vysvědčení. Potom, co jsme všechno podepsali, tak nám řekli, že se nám ozvou. Další část byla psychické a fyzické testy. Každý policista musí splňovat podmínky, mezi které patří teda psychologická stránka, kdy musí být samozřejmě psychologicky úplně v pořádku, nemůže se stát, že by v něčem byl výjimka, takže tam se klade velký důraz na to a plus samozřejmě fyzické testy, ty nejsou tak těžké, já jsem na ně trénoval asi dva měsíce, je tam běh, kliky, člunkový běh a celomotorický test, to bych řekl asi potom. První to začínalo těma psycho, tím psychologickým vyšetřením, když jsem se dostavil na Perštín tady do Prahy a vzal si mě do rukou teda psycholog. Tam jsem absolutně nechápal, co dělám za věci, nikdy jsem se k ním nedostal. Kreslil se tam například strom, to je možná takové trošku známé cvičení, kdy kreslíte strom a všichni mi říkali, hlavně nakresli kořeny a případně tu korunu můžeš nás dobit, ať, ať, tam jde vidět, že nejsi úplně jako suchý člověk. Pak tam bylo cvičení, kdy jsem klikal na testu 600 otázek a v nich to spočívalo ten trik v tom, že ty otázky se střídaly, ale byly třeba tři za sebou, ale akorát jinak položené, jinak byly v závěru stejné. Třeba první otázka byla, bojíte se ohně? A druhá otázka hned byla: Máte rádi oheň? A musel jsem odpovídat tak, aby to sedělo, protože ten počítač pak vyhodnotí, že lžu, a ten psycholog se mě na to doptával třeba. Jasně. Takže to bylo dost zajímavé. Pak se mě ptali i na dost intimní věci, třeba kolik jsem měl vztahů, jak skončily ty vztahy, jaké jsem měl kamarády dětství. Jako fakt, fakt to šlo do hloubky, až mi to bylo poměrně nepříjemné, ale mm -hmm. prošel jsem. Když jsi byl teda přijat k policii, tak máš nějaký první velký zážitek, kdy jsi byl na sebe pišný, anebo se třeba bál. A máš nějaký takový první fakt velký zážitek, který si prostě vybaví, že jsi byl začátečník a nějak ti to třeba i do dnešních dní v úvozovkách poznamenal, poznamenalo, že si to pamatuješ? Tak úplně nejvíc, když si vybavím ty první okamžiky, když jsem teda vyšel z policejní školy, která mimo jiné trvá rok, nenásleduje po ní žádný titul, je to prostě dostanete papír, že můžete vykonávat práci policisty. Jednak musíte umět se zbraní, musíte, musíte, umět různé taktické a hlavně právní, právní věci co se týká teda nějakého zážitku, k tomu bych uvedl to, že jsem nastoupil na ulici, už mi bylo v té době vlastně 20 a dostal jsem vedle sebe stejně starou kolegyni z Vysočiny, která neznala Prahu, já jsem taky neznal Prahu a dostali jsme auto, ještě starou rozklepanou oktávku a najednou nám řekli, jezděte. A co když prostě nás nikam vyšlo? Ne, tak to půjdete řešit, už jste po škole, tak si musíte poradit. Ve mně by se ten moment krve nedořezal, říkám OK, tak jsem teda si vzal klíček a jel, do ulic. Hodili vás do vody. Hodili nás do té vody. Bylo to fakt jako neuvěřitelné. A vím, že to bylo někdy před Vánoci. Už byla tma, bylo třeba pět hodin odpoledne a teď nás operační důstojník vyslal někam na prosek. Úplně vůbec jsem tam, na to místě nikdy nebyl, ani jsem měl kolem, ani jsem to neviděl možná z letadla. Tak nás vyslal na dvě zemřelé osoby, kde bylo podezření na vraždu tam jsem jel a musel jsem to řešit. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat, ale nějak jsem to vyřešil. Wow. A poprvé jsem hned se setkal s prací vlastně kriminalistů z vražd. A měl jsi třeba při tomhle zážitku, a, nebo celkově třeba i ze začátku, strach jednak o to, že třeba ty jako nováček můžeš svojí prací něco pokazit, ale třeba i zároveň to, že ti může někdo ublížit? Jo, ten strach byl první rok, rok a půl, tak ten strach byl při každé službě. Já jsem se fakt bál do služby. A ten strach o život, ten je vždycky. A časem to teda pomalu otupívá, protože člověk ví asi, co může čekat. Ale já jsem se jako nováček bál hlavně, ať něco nepokazím, protože člověk je jednou ve vězení a druhou nohou je hlavně v robě. A já jsem se bál, že stačí fakt malá chybička a můžu mě vylít. A dneska, když to hodnotíš ve svých teda 24 letech, tak už ten strach nemáš? Nebo Pořád tam někdy, ale třeba už se se naučil ho nevnímat. Spíš jsem se ho naučil ho nevnímat. Každopádně jsem se naučil hlavně taktiku, takže ať už provádím zatčení osoby, prohlídku, používám donucovací prostředky vždycky s rozmyslem, co se může stát a důležité je spolehat na parťáka, abych věděl, že fakt mám tu jistotu, že mi za zády někdo stojí. A co se týče té právní věci, tak v 90%, možná i v 99% už jsem si fakt jistý, pro co jdu a proč tam jdu a jak budu postupovat. Už, už tam není to, že bych měl na institut a co teď budu dělat nebo na koho se mám obrátit. Ne, prostě myslím si, že po těch pěti letech, co jsem u policie, tak už mám opravdu jistotu, že ty věci dokážu vyřešit sám, i kdybych kolem sebe nikoho neměl, tak bez, bez těch rád si poradím. Hlavně asi chápu to, že tam musí být nejdřív nějaká ta zkušenost, než člověk nabere tu sebe důvěru. A myslím si, že je to potom i třeba hodně důležitý ve vztahu k tomu, že přece jenom člověk, který si věří, tak je podle mě mnohem méně ohrožený ze strany těch druhých, protože oni to vycítí, že si věří a že si k němu třeba taky i méně dovolí. Přesně tak. Tak jo, já bych sem ještě do této části vsunula jednu otázku, kterou už jsem ti položila a tak nějak tu odpověď znám, ale ještě bych si ji ráda nahrála. A je to takový stereotyp, který se tak říká, že policajti nemají rádi právníky. <laughs> tak bych se jenom chtěla zeptat, jestli je to pravda, nebo jako třeba zkušenost máš ty, jestli to můžeš potvrdit, vyvrátit. <laughs> já jsem k právníkům přistupoval vždycky s respektem a bral jsem jako lidi, kteří na to mají vzdělání a naopak já jsem tam viděl tu motivaci dělat tu práci dobře, aby mi ten případ nerozbili byl jsem už na desítkách výslechů s právníky, byl jsem, sděloval jsem uvinění, byl jsem i ve vazební věznici s právníkem a zatím můžu potvrdit, vždycky to bylo v klidu, pokecali jsme, drželi jsme si ten odstup, že každý má tu svoji roli, ale nikdy to nebylo, že by jsme se na sebe dívali prostě škaredě, rydli si do té práce nějak navzájem, vždycky to bylo v pořádku. Takže já mám zatím dobré zkušenosti, a pro mě jsou to vzdělaní lidi a beru to tak, že to je jejich práce obhajovat prostě druhé. To jsem ráda, že mi nějací kolegové neudělali o studu a doufám, že i vy třeba současní posluchači, studenti, právníci, kdokoliv, tak tenhle dobrý dojem se budete snažit zachovat i v dalších tady našich policejních kolezích. A ještě bych tady měla jednu takovou otázku, která se týká žen u policie, protože ty si právě před velkou říkala, že si měl tu kolegyní ženu, tak bych se tě třeba chtěla zeptat, jestli máš pocit, že to může být právě nevýhoda v té policejní práci a jestli třeba si neměl o svoji kolegyní strach, anebo jestli to třeba pro ní nemohlo být ještě víc nebezpečné. Zrovna tady na to téma jsem psal dokonce i seminární práci na, na výšce, téma ženy u policie a jak se na to dívám jako já chlap. A zatím můžu říct, že mám teda perfektní zkušenost, i když uh, jsem to zažil spíš u starších kolegů, mm -hmm kteří k tomu měli spíš odpor a říkali, jako jak ona ti pomůže, až tě napadne dvoumetrový prostě chlap, vazba, jak ona ti pomůže v, v jiných situacích, budou nějaké hádky, vypěté situace, někteří, někteří ti pachatelé ženu neberou vůbec jako potaz, vůbec se s ní nebaví, tak jsem to vždycky bral tak prostě ne, říkám, zvládla to i moje sestra, vždycky si poradila, ono to tu ženskou trošku jako zmůžní, takže... Takže mluví potom víc jako chlap, vyjadřuje se jako chlap, chová se jako chlap. A já můžu říct jenom jako dobré zkušenosti. Mám, mám třeba takový zajímavý příklad, kdy jsem právě s tou samou kolegyní jel na domácí násilí do muslimské rodiny. To bylo taky někdy v okolí Vánoc, už je to asi čtyři roky zpátky, kdy jsme teda přijeli, byl to bytový dům a otevřel nám chlap muslim a řekl té mojí kolegyni, že, ne, že si nepřeje, aby prostě vstupovala dovnitř tak jsem mu velice rychle po mém moravském dialektu vysvětlil, že takhle prostě ne, že je plnohodnotná stejně jako já. A řekl jsem mu, že tady nejsme, protože on měl nějaké kořeny v Německu, jako oni ti muslimové mají tam rodiny, tak jsem mu řekl, že tady, nejsme v Německu, že takhle to tady prostě nechodí, tady jsme v Česku a že kolegyně je stejně plnohodnotná policistka jako já. Takže jsme vstoupili a už jsme to pak řešili po svém, ale pořád jsem na něm viděl, že se s tou kolegyní nechci moc bavit, takže jsem to tam tu situaci musel ovládat já. Jasně, ale jsi žen ochrance žen. Tak jo, a mám tady poslední otázku z této sekce. Chtěla bych se ti teda zeptat, jaký je tvůj názor na policii v akci, jestli máš pocit, že tu vaši práci, tenhle seriál, nějakým způsobem třeba přibližuje veřejnosti, anebo jestli vás třeba v očích veřejnosti může nějak poškozovat, ponižovat. Z mého pohledu to je jméno policie a vůbec ten pohled na ní dost křivý a dělá to špatné světlo. Naše tiskové oddělení nebo z prezidia, tak k tomu vydali prohlášení, kdy se od toho pořadu distancují, protože to je soukromá záležitost TV Prima, pokud říkám správně. Měl jsem možnost vidět pár dílů a upřímně byl jsem z toho dost šokovaný, zklamaný a už bych další nechtěl vidět. Možná bych nechtěl vidět ani znova ty díly, které jsem viděl, <laughs> protože jednak ty postupy, co tam jsou, tak vůbec neodpovídají realitě. Už jenom to, jak se v tom seriálu chovají k těm lidem, protože samozřejmě chápu, že ti herci mají pokyny, jak, jak to udělat akční co nejvíce. Přitom to tak vůbec není. Prakticky, co jsem slyšel, tak každý díl skončí donocovic prostředky a to mi přijde jako absolutně trapné. Dramata no, prostě. Tak jo, já bych se teďka přesunula k další části tohohle rozhovoru, kde bych se chtěla zaměřit přímo na tvoji práci na kriminálce. A chtěla bych se zeptat, jak se tam vlastně dostal a v čem je ta práce třeba vůbec jiná. Tak já jsem se k tomu dostal prakticky jako slepý houslím, protože v srdíčku mám pořád tu uniformovanou pořádkovou policii a vždycky říkám, že budu pořádkař a velice rád se k té pořádkové policii vrátím, ať už jako velitel nebo někdy v nějaké jiné funkci. Každopádně jsem velice rád, že jsem se sem dostal, jsem ustanoven na funkci vyšetřovatele, kdy, abych to teda víc osvětlil pro lidi neznalé, tak na kriminální policii jsou dva druhy policistů, nebo tak zjednodušeně řečeno, a to jsou operativci a vyšetřovatelé, kdy operativci sbírají ty informace a vyšetřovatelé pak už dělají ty procesní úkony, jako jsou výslechy, sdělení, obvinění a žádosti o podněty na vazbu a podobně. Čekaj, když děláš výslech, tak jsi hodný nebo zlej policajt. Já jsem schizofrení, takže obojí. Záleží, jak se ten člověk chová ke mně. Dobře. A v čem je teda ta práce jiná od toho klasického, pořádkového? O čem můžu mluvil Tak jednak je práce v civilu, takže uniformu už jsem dal do skříně, ale ne navždy, protože zrovna já pracuji na oddělení, kde naštěstí mám možnost vyrazit v uniformě ven. A je to fakt paráda, protože se člověk dostane k více věcem, například, už je to zájmové prostředí mezi bezdomovci, mezi narkomany venku, tak může vypátrat daleko víc lidí například, v, co jsou v pátrání. Položím ti teda otázku, jakým těm trestným činům ty se vlastně v rámci ty kriminálky věnuješ nejvíc? Tak 90% náplně naší jsou drogové trestné činy, to paragraf 283, nedovolená výroba a jiné nakládání z OPL a ZIRI. OPL je omamná a látka. A pak paragraf 284 trestního zákonníku a držení návykové látky. Když to máš tak krásně naučené. Lidi <laughs> po něm mohli to všichni právníci závidět. A je to třeba i trestná činnost, který by se chtěl jako vyšetřovatel věnovat i do budoucna, nebo máš třeba něco vysněného, kam by se chtěl jako vyšetřovatel dostat? Pokud bych měl zůstat u kriminální policie, tak velice rád bych se dostal na násilnou trestnou činnost, na vraždy, sebevraždy, a loupeže a podobně. To je, asi, to je asi sen každého kriminalisty dostat se jednou na vraždy, určitě. A je to těžký se tam dostat? Řekl bych na vraždy určitě, na vraždy určitě, protože tam je omezený počet míst. Obecně se o vraždách ví, že tady na tom oddělení, konkrétně vraždy třeba v Praze jsou první oddělení krajské úrovně, s tím, že věkový průměr tady na tom oddělení je snad 35 nebo 40 let, takže, takže tam se dostávají opravdu už zkušení ostřílení policisté. Také doufám, že ti to jednoho dne vyjde a až budeš mít za sebou pár vraštiček, tak mi tady o tom můžeš zase povykladat. Ještě jsem se tě chtěla v souvislosti s tou prací na kriminálce zeptat, protože si to všichni představujeme jako hrozně akční povolání. Tak jaká je tam vlastně třeba ta administrativní zátěž a jaký třeba velký procentostý práce představuje to papírování? Tak obecně u policie je. Papírová zátěž absolutně extrémní. Už snad 20 let se snaží politici a vůbec ministerstvo vnitra nám té práce ulevit, ale zatím se to nikdy nepodařilo, protože řeklo se, že vždy, když mělo dojít k tomu, že se ušetří nějaký papír, tak se na to udělali další tři. Takže se to kupí. Ta administrativa je opravdu veliká. veliká. Já už jsem to zažil na obvodě, když jsem denně udělal průměru 80 formulářů za 24 hodinovou službu. Teď už je teda toho míň, ale zase děláme třeba jenom jeden případ, na kterém, který, který, má třeba 100, 100, stran. Takže jo. Máš za sebou nějaký úspěch v rámci té kriminálky, na který jsi třeba fakt pyšnej a čím se jako chlubíš nebo na co prostě víš, že třeba budeš fakt vzpomínat, že jsi rád, že jsi toho byl součástí? Jako musím uznat, že těch úspěchů za ten poslední rok a půl, co jsem tam bylo jako pár, ale ten největší byl asi, když jsem zadržel pět pachatelů loupežného přepadení a byla to obrovská náhoda, že jsem vůbec k tomu došel. Asi si tam nebyl sám. Nebyl, nebyl. <laughs> tak moje čtenáře nebo posluchače zajímalo, jaký je tvůj názor, jakožto kriminalisty, když se orientuje právě na tu drogovou trestnou činnost. Jaký je tvůj názor na legalizaci marihuany a na její třeba škodlivost nebo neškodlivost? Legalizace marihuany, tak to je spíš politické téma, kterému já se vždycky snažím vyhnout, když se mě to zeptá, ať už někdo cizí nebo uh, známý. Pro mě to je asi stejně škodlivá věc jako alkohol. Alkohol je tady prostě tradičně zaveden, proto, proto je tady legálně. Ta marihuana to je něco nového, co k nám přišlo prakticky až ve 20. století, možná, možná to bylo ve velice malé míře už dřív, ale a došlo to jako nová věc a je nějak zažité, že je prostě zakázaná. a v mnoha případech, kdy jsem zažil, tak marihuana byla, nebo co já vím, co, co se na to dívám, tak byla taková brána k tomu, aby člověk bral nějaké těžší drogy. Mhm, nějaké pervitin a podobně. To je prostě nějaký první krok. Oso osobně jsem i zažil uh, u bývalého spolužáka, kdy začal uh, kouřit marihuanu, všichni to o něm věděli a on pořád říkal, já, mě stačí marihuana, je to v pohodě, mám to pod kontrolou. Říkám, OK. Vidělo se to o něm a najednou ze dne na den začal uh, být jiný, jiný a jiný. A já jsem se ho pak jednoho dne ptal, říkám, jako, co se s tebou děje, proč takový, máš zkažené zuby, prostě uh, jsi takový nevyspalý, co se s tebou děje. A ono, jako občas si dám perník, říkám, jako pervitin, metamfetamin. Tak říkám, tak to už je trošku přehání, ne? To už je jako <laughs> dost špatně u těch lidí. Já předpokládám, že máš asi hodně zkušeností s tím, jak ty lidi, kteří užívají přesně tady ty tvrdé drogy, jak třeba vypadají a jak se chovají, tak můžeš třeba popsat, co je nějaký tvůj třeba nejhorší zážitek nebo nejhorší vzpomínka na nějakého třeba člověka, jak ho to může zničit, poznamenat. Máš úplně něco takového, co by se ti třeba zažralo do, do mysli. Vzpomínáš si na to třeba? Tak úplně teďka? konkrétní případ nemám, ale mám ho každý den, když někoho zadržíme nebo kontrolujeme, tak máme databázy, ve které máme fotky, jak vypadal před pěti, před deseti roky, ať už z občanek z cestovních pasů, nebo když, je, když byl focený u policie. A tam jde krásně vidět, jak jsou ty americké vždycky seriály, kde se ukazuje, jak to toho člověka ničí, tak, tak to u normálních lidí kteří nejsou závislí, tak vidím na fotkách, že v 18 vypadali na občance vtipně a pak za 20 let vypadají úplně jako suprově vysportovaní krásní lidi a tady je to úplně přesný opak. To, to jde od, od 10 k 5. Jasně. Když se to ničí. A takový případ mě nejvíc zasahuje, když jsou u toho děti, nebo když ti narkomani mají děti, nestarají se o ně, dopadá to pak katastrofálně. A byl jsem i svědkem toho, že jedna ženská prodávala drogy na ulici, kryla se za své děti nebo posílala ty drogy po dětech. A to byl absolutně hygienismus. Já bych ti položila další otázku. Někdo z mých čtenářů či posluchačů se ptá. Jaké největší množství té látky si zažil u jedince, ale ne u nějaké organizované skupiny? Jestli si vybavíš třeba nějaké největší množství? Tak to si vybavím, to je velice hezká otázka, je to asi půl roku zpátky. Vel velká náhoda, opět takovéto policejní štěstí, které zasáhne v pravou chvíli kdy jsme zadrželi dílera a ten měl u sebe 75 gramů metamfetaminu. A ten metamfetamin ještě mimo jiné nebyl zředěný a měl 72% obsah té látky, takže absolutně čistý a kvalitní. A další otázka, jestli jsou v protidrogovém oddělení i nějaké pozice, kde by se dalo uplatnit právnické vzdělání, se někdo ptá. To určitě. Zrovna na pozici vyšetřovatele je důležité umět to právo, protože tam prakticky celou dobu se jede podle trestního řádu, už to není tak jako podle zákona o policii, ale vyloženě podle trestního řádu. Případně zákon o návykových látkách. Ta pozice vyšetřovatele je velice pěkná, protože se člověk dostane, dostane k, té, k té věci z všech úhlů, ať už od toho zadržení, od momentu zadržení až po, po konec pozdělení obvinění a následně třeba návrh na vzetí do vazby, případně návrh na podání obžaloby. Takže teďka ti tam všichni moji sledující budou posílat životopisy a budou <laughs> tam u vás za chvíli. Ještě jsem tady chtěla vyzvihnout jednu otázku, již odpověď už jsem od tebe zase slyšela, ale tak, kdybys to mohl zase nějak třeba v krátkosti zreprodukovat. A to je taková ta klasická otázka, jestli by všechno z hlediska té trestné činnosti kolem drog kdyby to nefungovalo celé lépe, kdybychom ty drogy nekriminalizovali. Jaký na to máš třeba pohled? Já zase věřím, že ten tvůj pohled je v tomhle prostě v mnohým dál, než my si vůbec dokážeme představit, protože ty vidíš, jak ty lidi opravdu vypadají. Tak jednak, kdyby se dekriminalizovali, tak bych přežil o práci. <laughs> jo, <tak laughs> nebo bych musel dělat něco jiného. To je taková vtipná poznámka akorát, ale je, je hlavní problém, co je zpěté s drogama, tak ostatní trestné činy. Drogy samotné osobě, kdyby se zlegalizovaly, možná by na tom stát vydělal, nevíme. Možná, možná by to srazilo tu cenu, byly by dostupnější, ale to nejdůležitější je, že jsou na to navázány další trestné činy, na to násilné. Takže ten, kdo, ten, kdo je pod vlivem, tak samozřejmě páchá nějaké násilné trestné činy, případně řídí vozidlo pod vlivem, takže může způsobit neštěstí. A druhou stránkou je, že ti lidi, kteří si ty drogy kupují, tak do nich investují úplně všechno, co mají a berou si na to půjčky, kradou, takže to je majetková trestná činnost, je na to navazená a úplně ten největší hygienismus, když někdo přepadává prostě lidi na ulici, jenom aby, aby opravdu si na ty drogy vydělal. Majetková násilná, to by bylo asi vždycky, i kdyby se srazila cena těch, a i kdyby byly legální. Tím, že ty si ty lidi právě jak si popisoval, jak se vyvíjel ten jejich zlet v čase, tak si opravdu takhle viděl, tak třeba asi i z toho důvodu si myslíš, Plus to že... samozřejmě má vliv na tu zdravotní stránku a i člověk, který by ty drogy bral občasně a chodil do práce, tak ono to vždycky do toho života vleze, takže i po té sociální stránce to má katastrofální účinky. Moc děkuji za odpověď. Já bych se ti teď chtěla zeptat, protože ty jsi absolventem, ale zároveň studentem policejní akademie, tak jestli bys tam něco mohl říct k tomu. Chtěla bych se tě tedy zeptat, jaký jsi studoval obor, protože teď jsi momentálně bakalář a jsi tady v navazujícím magisterském studiu, tak o jaké obory tedy jde? Takže když jsem studoval bakaláře, tak to byly bezpečnostní studia na Bezpečnostně právní fakultě, s tím, že je to samozřejmě na tři roky, studoval jsem to dálkové, tedy kombinované studium, takže při práci, při zaměstnání. Přímačky byly v podobě, oni měli svoje. Ta škola, teď už jsou snadci, a co jsem slyšel, takže jsme vyplňovali test všeobecný. To, se, to mi, V tom mi hrozně moc pomohl GIMP, protože jsem měl všeobecný přehled, ať už zeměpis, právo, psychologie, vše, všechno ten testy obsahovali. A jak my na mě přijali, tak jsme si vybírali z předmětů, které s tím teda mají něco společného, a to už trestní právo, tomu se tam věnuje asi nejvíc. Správní právo, kriminologie, kriminalistika je dost zajímavé a to i pro lidi, kteří se nebudou třeba věnovat policii, tak kriminalistika je fakt jako zajímavá pro velký okruh lidí. A když jsi říkal, že jsi to vlastně studoval při zaměstnání dálkově, můžeš třeba popsat, jak je to časově náročné ta škola, jestli se to dá zvládnout při tom zaměstnání v pohodě, anebo jestli už si třeba cítil, že to kolikrát šlo jako na hranu tvých možností. Na mých možností to jde teď v poslední době, kdy pracuji od pondělí do pátku a teď je to opravdu masakr se učit. A zvládat školu ještě, ještě chodí do práce a mnohdy v té práci končím pozdě. Ale když jsem dělal na obvodě, tak jsem dělal 24 hodinové služby a měl jsem pět dní volna. Takže během těch 5 dnů volna jsem se krásně dokázal naučit na ten předmět. Mám nejradši, když se můžu učit v noci, takže jsem fakt pět dní přes noci jel, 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 až jsem, až jsem udělal vlastně bakaláře. A vychází vám třeba ten váš zaměstnavatel v tom, že je to teda policie a je to policejní akademie, tak vychází vám třeba vstříc v tom ohledu, že máte nějaká studijní volna a dostáváte tam proto nějaký special prostor, jak se tomu víc věnovat? To je jedna z výhod, kterou nebo benefitů, která policie nabízí. Je to přímo v zákoně o příslušnicích bezpečnostních sborů, kam teda spadají nejen policisté, ale také hasiči, celníci, vězenská služba, případně GIPS tak je tam možnost čerpat studijní volno po schválení ředitelem toho bezpečnostního sboru. Já jsem ho teda dostal až ve druháku, v prváku mi ho nechtěli schválit, tak jsem jej dostal v druhém ročníku s tím, že je tam 60 dnů na přípravu ke státnicím, takže dva měsíce jsem byl doma, což je jako největší benefit, který jsem mohl využít k učení, a pak jsou tam volna na každou zkoušku. Dva dny na přípravu plus na vykonání. Jako dva dny celkem. Dva dny, dva dny celkem na každou zkoušku. Jo, dobře, okay. Jeden na přípravu, druhý na vykování a záleží, kolik má člověk zkoušek. Takže nemusí čerpat dovolenou a může se věnovat plně studiu. Jak hodnotíš třeba praktičnost té školy. Máš opravdu tu zkušenost, že to, co se tam naučíš, pak můžeš hned využít v té práci, nebo je to spíš víc teoretické a té praxi je to vzdálené. Jak to třeba vidíš? Ono to jde ruku v ruce. Já jsem velice rád, že jsem v té době už byl u policie, protože kdybych studoval tu akademii, tak bych ani nevěděl možná, o čem je řeč. Ale jakmile jsem měl tu praxi a mluvilo se o něm, tak jsem okamžitě věděl, a ještě jsem dostával ty znalosti z toho. Mně to velice pomohlo potom pro tu práci u kriminálky, pro trestí právo do nás fakt jako nalývaly jak z bečky. Takže ideální spojení. Je. A já třeba úplně nevím, jak to funguje, ale vím, že když jsem se třeba já před šesti lety dívala, že bych si tam třeba dala přihlášku, tak jsem viděla, že tam bylo diferenciované to, že berou tolik policistů a tolik těch civilů, kteří nepracují u policie. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli tam vidíš třeba nějaký rozdíl mezi sebou a civilními v uvozovkách spolužáky a jestli si myslíš, že je to škola, která by se dala využít i někde jinde než u policie. Určitě, protože těch policejtů je tam tak polovina a zbytek jsou teda buď lidé z jiných bezpečnostních sborů anebo ze státní zprávy, takže jsou tam i lidi z civilu. Potkáváme se, máme stejné předměty, pro ně je to dobré, protože tam se učí i veřejná zpráva, předměty spojené s ní, takže pro lidi, kteří dělají různě na sociálním zabezpečení a podobně na, na, úřadech, tak jim to taky pomáhá, to vzdělání, protože není jiná státní škola, která by tady tomu odpovídala. Mm -hmm. Přímo. Výhoda je, že to je rezortní škola, takže potom v rámci třeba policie, dřív to nešlo, ale v dnešní době už je nastaven trošku kariérní řád, že na některé místa budou třeba už pomaličku uznávat jenom Policijní akademie a právní zaměření. Mm -hmm, je, protože je mnoho míst, kde lidi mají odpovědnost, ale mají třeba školu zemědělskou. Jasně. A to hodně lidem třeba vadí, že někomu velí někdo, kdo má zemědělku. Jasně, to úplně chápu. Myslíš si, že nevím, jak moc to dokážeš posoudit, ale že třeba ti policisté jsou při tom studiu nějak zvýhodněni a to ať už samotnýma postupama té školy, anebo právě tím, co se třeba oni sami měli šanci naučit v rámci nějaký svý praxe. Myslíš si, že je to pro ně jednodušší třeba studovat tu školu? Těžko říct, já jsem zažil situaci, kdy, protože na zkoušky se chodí v uniformě, takže někteří kantoři mají přehled, kdo je policista, kdo ne. A zažil jsem situaci, že jsem přišel v té uniformě a několik těch učitelů mi řeklo, a ah, takže ty, nebo vy už to budete znát, vám to udělám těžší. Vám to udělám těžší ještě než, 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 než tady lidem v civilu. Takže jak jde, asi. Jak jde. Já bych se ti teďka, protože už se blížíme ke konci tohoto podcastu, myslím, že jsme vyčerpali asi většinu otázek, co jsem si na tebe připravila tak bych se tě chtěla zeptat, proč jsi vlastně založil svůj blog a případně jestli na tebe chodí třeba nějaké dotazy, které se ti tam hromadí a chtěl bys třeba teďka na ně odpovědět. Vzniklo to, ten blog jsem založil na jaro tohoto roku, takže 2021. Jak jsem říkal, já mám v srdíčku část trošku kreativní, kdy se potřebuji občas někde vypsat a tak mě napadlo udělat něco na tohle téma, protože mi to opravdu blízké, a tím žiju. Nemám už prakticky žádný jiný koníček než práci a případně studium. Takže mě napadlo něco, něco vytvořit, co by dalo, co bych mohl předat dál lidem, kteří mají třeba zájem o tu práci u policie a zároveň je pobavit, protože já tam mám i nějaké vtipné historky, co jsem zažil a hodně lidí mě chválilo, psali mi, psali mi, na to odpovědi. Byl jsem překvapený, já když jsem to založil, tak jsem tam dal asi první tři příspěvky, které se věnovaly nějakým právním záležitostem a byl jsem překvapený, když jsem se ráno probíl, kolik mi naskákalo sledujících. Na mém soukromém účtu mám asi nějakých 300, což jsou převážně kamarádi, kolegové a nechtěl jsem to tam hltit těmi věcmi policejními, protože ne každý na to je. A najednou jsem, jsem, jsem zjistil, že mám o stovky víc odběratelů, tak jsem si říkal, asi ten zájem o to bude, ale O to těžší, než máš třeba ty svůj blog, tak to vidím v tom, že já musím extrémně přemýšlet nad tím, co tam zveřejním, abych si potom nespůsobil nějakou umu. Takže já nad tím velice vždycky přemýšlím, co můžu pustit, jak to napsat a jestli vůbec to tam můžu napsat. A na co se tě třeba nejčastěji ptají ti lidé, kteří tě sledují a třeba ti píší nějaké zprávy? Tak z 80% mě sledují lidi, co mají zájem právě o tu práci u policie, nejvíc teda na tu kriminálku, co by se chtěli dostat zpravidla jsou to studenti středních škol bezpečnostních, případně nějací vysokoškoláci, tak jim to velice rád předávám ty informace, jak to probíhalo, jak jsem to zažíval já, co si mají předtím udělat za školu, případně jak postupovat, protože někdo mi píše, jestli je, jestli je lepší si nejdřív udělat akademii, pak jít policii, nebo jestli první jít k policii, pak jít na akademii, já vždycky říkám, lepší je nastoupit hned, Neřešit. Pak tu školu si člověk může dodělat vždycky, ale zaměstnání to, to třeba nepočká ani. Protože jednoho dne to můžou stopnout nebo cokoliv. A jak se třeba tady na tu tvou kreativní stránku dívají tví kolegové? Jestli vůbec vědí, že to píšeš ty a i pokud by třeba nevěděli, tak jak k tomu třeba přistupují? Mimochodem můj parťák, se kterým trávím v práci nejvíc času, tak ten napsal dvě knihy jednu z toho narkomanského prostředí a jednu z prostředí policejního, kde popisuje vztahy, vztahy, mezi policisty a vedením. Ten za to sklidil třeba kritiku od kolegů, ale ten už nedělá na tom místě, které popisoval. Krze, kdo zjistil, že to mám, tak jsem měl teda trošku obavy, jestli se to někam nedostane, nebo jestli mi třeba nebudou já nevím, závidět, nebo jestli nebudou nadávat, jako co si to dovolu, ale na tom blogu vlastně není nic z aktuálního zaměstnání, tak já tam píšu jenom zkušenosti, co jsem zažil třeba na obvodě, nic tam nekonkretizuju, tak si myslím, že tam není nic špatného na tom. Jaký je tvůj názor na ostatní účty třeba policejní nebo vystupování policistů obecně na sociálních sítích a měl si o tom i takový krátký příspěvek týkající se těch policejních influencerů, tak jestli bys to mohl nějak okomentovat. Přesně tak, já jsem o tom i trošku rozohnil, potřeboval jsem upustit ventil, když jsem otevřel jednoho dne Instagram a projížděl jsem a vidím, jak se někteří tam prezentují, že na jedné fotce jsou tam v uniformě, na druhé fotce jsou tam polonazí a na třetí fotce zase v uniformě. Chtěl bych teda doufám, že nás budou poslouchat třeba nějací nově nastupivší policisté, ideálně tedy někteří zájemci, kteří by chtěli pracovat u policie protože já když jsem nastupoval k policii a byl jsem na policejní škole, tak neexistovalo, že by někdo z nás ze třídy měl fotku na sociální síti, na Facebooku nebo na Instagramu, to vůbec. To nám, to nám, kladli na to důraz, abychom nikde nikam nedávali fotky, protože si člověk pak může zavřít dveře na tu kriminálku, kde musí zůstat svým způsobem anonymní, nesmí být vidět. Takže když teď otevřu Instagram, vidím tam hodně fotek od lidí, kteří právě nastoupili, protože je strašně cool vyfotit se v uniformě. <laughs> ale zároveň by si ti lidi měli uvědomit, že třeba za dva, za tři, za pět let se jim to může vrátit, protože ta digitální stopa na internetu zůstává a když já si občas najdu na sebe, tak, tak si tam i najdu nějaké fotky o sobě, třeba civilní, ale možná i v uniformě někde, kde jsem dělal rozhovor, třeba pro televizi nebo tak, s tím, že jsem chtěl ještě říct, že má policie nějaký etický kodex, na který by neměli policisté zapomínat, a ten říká, že policista, je to přímo i v zákoně o policii, policista by měl mimo službu vystupovat tak, aby neohrozil jméno nebo dobré jméno toho bezpečnostního sboru. To znamená, že když se někdo na svůj Instagram vyfotí v uniformě a třeba i tam udělá nějakou nevhodnou pozu, tak pak může mít nějaké následky z toho. Třeba kázeňský postih, že porušil etický kodex. Já ti moc děkuji za všechno a ještě bych chtěla na závěr takovou otázku. Jestli se směješ vtipům o policajtech? Uh, <laughs> Až se no, máš rád. <laughs> vtipy o policajtech neexistují, protože všechny jsou pravda. <laughs> jo, aha, dobře. <laughs> tak jo. Oblíbený mám, mám všechny oblíbené, ale na který si vždycky vzpomenu, jak získá policajt marmeládu, okouše si koblihu. <laughs> <laughs> aha, dobře. <laughs> Tak já myslím, že tady to můžeme ukončit. Já ti moc děkuju, že si přijal moje pozvání do tohohle podcastu a já věřím, že všechny bude bavit. A případně tady všechny odkazuju na tvůj Instagramový blog, který se jmenuje kriminalistovo. Tak já opět ti moc děkuju, měj se hezky, ahoj. Taky děkuju a kdyby kdokoliv potřeboval, tak mi může napsat. Já mu velice rád poradím, zodpovím na otázky, co tady dneska nezazněly.